Dámy a pánové, vítejte u krásného videa, momentum Kizák, a dneska tu máme novější video a dneska poprvé v životě budu rád logo quiz, máme rád 1000 log, vykačování vám, dejte odběr, dáme si plajno, v krátkých mám se, prostě bude krátkých. Diváci, máme tu hrát 50 levelů se mi zdá, ne 55, dokonce 56 levelů. OK, diváci, takže jde na to, máme získat nějaké levely, je tu levanička nebo dvojka, dneska dáme aspoň 5 levelů, to se zatel uvidí, je tu McDonald, potom to je Instagram, jasně, a tak podobně, Lukity, Volkswagen, pane bože, jsou tu spoustu samozřejmě levelů a spoustu log, dáme si levo jinam sátelé, to je TikTok, Amazon, Pepsi a McDonald's, ne, to je KFCčko, náš diváci. Diváci, dneska je sobota, vede sami, dneska je sobota, 18 hodin a 34 minut, 28.1.2024, přátelé, dáme si první level, ale to bude quiz, já panové žádný border nedělám, takže mi je to jedno, přátelé, žádný border nedělám, dáme si Ačko, dáme si to, diváci, je to Amazon, prosím, je to Amazon, nastavíme to, Amazon, jasně, Enko, diváci, je to hotový, je to hotový, to next. Máme plus coiny, je to angličtině, je tu great. Ano, já si dopeskáme si, ne, možná později, na budouce, takže možná bude další díl, co mi sátel uvidí, možná bude další díl, dáme si Amazon, je TikTok, pane bože, já to vím, diváci, já jsem tom expert, já to vím, je to TikTok, pane bože, víte, co mě sere to, že ty zvuky mě serou, nastavíme, to nechci dělat, prosím nastavení, ano, co tohle vybrat, Jon, languje, prosím. Tu je slovenština, diváci, je yes, konečně tu slovenština. Si to není česky, tak to dáme, tu slovenština, přátelé. Máme to ve slovenském jazyku, restartovat hru, sdílet informace o autorských právech, pane bože. Dáme pokračovat, přátelé, dáme hrát a úroveň na pane bože, všechno je Eňko. Úroveň na pane bože, to v češtině, zpytuje ve slovenštině. Dáme si to, diváci, tu Pepsina, ano, tam stavíme Pepsi. Je diváci, to Pepsi, je tu Pepsina, dáme OK, prosím, další, jeste co, KFCčko, ano, KFC. Výkauci, bebe, dneska se mi darí, brilantně, pane bože, já nejsem Slovák, i tak posunecky umím, jakoby pár slovíček umím, to je Nike, jo, Nike, prostě nastavíme, dnes zpátky napověda, je tu napověda, panové, je tu napověda, co na napovědu, prosím. Odkryt písmeno, 15, ostante extra klávesy, vyřešit. Opýtat se, a těla, pane bože, zadarmo to nechci dělat. Pryč, prosím, pryč, ano, diváci, tohle je Twitter, to nastavíme, prosím, tečko, mko, spíš včko, je to Twitter, přátelé, a je to to vy, což je moment, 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 tu je tečko, je to to vy, baby, je to to vy, vynikající. Podívat si to později, to vydával, jsem dneska vydával dvě videjka, to máte stačí, takže to vydám zítra. Další je Twitter, skvěle, výborně, a co je to Adidas, ano, diváci, je to Adidas, nastavíme to, je tu Adidas, baby, esko, a je to toy, baby, prostě Adidas, německá firma Adidas, můžeme si dát, přátelé, krátkých. Tohle známe, diváci, to je Facebook, pane bože, to zůstane lehké, samozřejmě ty loga, které známe, pane bože, očko živý, je to to, by to Facebook, já to znám, to diváci neznám, je to Lenovo, nebo LG, LG, je to LG, baby, je to LG, máme tu spoustu log, a to je Netflix, pane bože, nastavíme. Diváci, je to hotový, tohle jsem věděl, ale mě se o tom napsat, takže je to Netflix, pane bože, je tu další, je tu brilliantně. Diváci, je to prostě pravda, ten Mercedes, ano, nastavíme Mercedes, ano, posledně to funguje teda s tím německé auto. Mercedes, to dáme sem, moment, já mám jako chybu, já si nastavíme Mercedes, musím říkat, aby se to mohlo správně napsat. Je tu esko, na panové, to esko, Mercedes-Benz, prostě německá firma, každý člověk má auto, možná Mercedes, možná Audi, no co já vím, je tu další, je v sátele. To je HPčko, koliko mám levelu, to musím dělat si jistě, koliko mám levelu, dáme HP, dáme další, je, co je tohle, koliko mám levelu. Pane bože, ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6 a dáme plný level, na panové, takže bude možná další díl a možná budu za kameru získat nějaké tyto levely, tuto je easy. Já to napíšu správně, to Ferrari, pane bože, to easy věc, Ferrari, jasně, nastavíme, to dáme R-ko ještě, moment, Ferrari, to mám špatně reálně, to má být R-ko, což je moment, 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 nastavíme, to je správně, váci, to je správně, jsou tam dvě R-ka,
je tu Ferrari, je tu další, je to slovenský, aspoň že to je slovenský, než anglický, úžasně. Já jsem Pepega, už to mám správně, pane bože, co je tohle, já netuším se tohle, já ani nevím, co to je za znak, ale napojedu, dáme klávesy extra, to mi nepomohlo, samozřejmě je to nějak naklikáme, moment. A to je domino, pane bože, je to domino, aha, to je domino, pane bože, jsem vyčerpal všechny limity, dominos. Moment, dominos, děláci to správně, je to dominos, mám to správně, to jsem fakt nevěděl, ale potom, když jsem to viděl, tak jsem věděl, že to je dominos. Děláci to správně, konečně jsem to uvedl po 5 minutách, to je hotový, je to další, co je tohle za logo, pokračovat nám, panové, pokračovat, takže fokbočkáme, panové, jenom to je spoda. My dali úroveň jedničku, dáme úroveň dvojku, přátelé, takže jsou tu víceméně 56 levelů. Možná bude další díl, to se přátelé uvidí. Diváci, máme tu nějaké kvízy, je to kvíz dvajok, potom retro aplikace, potom jistě tak dáme dělat aplikace, ty mapy, Spotify, potom TikTok, Duolingo, další věci, auta dokonce, přátelé. Dáme si úroveň dvojku a dáme si opravdu menší krátký cích, cíl teď, úroveň dvojku si dáme. Já to můžu vybrat, pane bože, jsem nevěděl, já to můžu vybrat, pane bože, dáme to dělat si, to je UNO, na sebe jsem to je UNO, dneska bude ještě video tak na 15 až 20, můj na 30 minut, to dělat si Superman, to stavíme Superman, pane bože, je to easy, logo Superman, co je to, je to Audi, prostě Německo má Audi, moment, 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 Ačko, Dčko, Ičko, moment, Audi, moment zpátky, je to nastavené dělat, je to nastavené, to Audi, to je Samsung, to nastavíme, dáme S-ko sem. Dívat se totovi, totovi, co je tohle, to je Google, chápu správně, že to je Google. Dívat se totovi, je tu Google, dobré spraveně, pane bože, já necvičím slovensky. Je to nastavený, je to MC do nás, dívat se nastavený, dáme si další, co mi chybí ještě za kvízy, psátelé, krátkicích. To je spoustu kvízů mi chybí, ne, panové, dáme třeba tohle, to známe, to je BMW, to nastavíme BMW. Moment, jak to, že to nefunguje, diváci? Moment, BMW, moment. Je to nastavené, diváci, je to nastavené, to BMW, dáme si další, tohle neznám, Wi-Fi na, Wi-Fi, ano, diváci, je to Wi-Fi. Na 100% je to Wi-Fi, co je tohle, to je Barbie, moment. Já se to nastavím, to Barbie, to je Spingers, pane bože, dneska jsou dát aspoň spoustu levelů. Tohle známe, to je Ford, to nastavíme, diváci. Diváci, je to Roman Wake, máme si získat 18 bodů. Pane bože, to je Android, to nastavíme, dáme sem Android, vstáte prosím, je to jak nastavený, je tu Android, moment, dáme sem očko, že by. Dívat se nastavené, mám to Android, je to nastavené, to další je a dobrá práce, psátelé. Mám tu spoustu levelů, další je a zkusíme dívat se udělat to, že zkusím teď za kamerou získat nějaké levely a bude to level 4, psátelé, ano dívat se, zkusím získat level 4, je tu úroveň 3 a zkusím získat level 4, psátelé. Takže bude to krátký spíš dlouhých, psátelé, mám se na to jeden zvíc, bude dlouhých, se na té dlouhých. Diváci jsem zpět, konečně jsem dal úroveň 4, je tu jednička, dvojka, trojka, 4 vrstami, dal jsem 10, potom 17 a potom 18, je tu úroveň 4, dáme si hráč, je to po slovensky, takže jsou tu samozřejmě loga, které znám a jsou tu loga, které znám. Dáme to, diváci, ten monster, nastavíme, takže prosím, je tu enko, takže to je enko, psátelé. Je tu monster, snad to vyjde, diváci, je to nastavený, tohle bohužel neznám. Pane bože, já jsem kusí života, je to Nutella, baby, to je Gmail, nebo spíš Gmail, to nastavíme, takhle, Ičko, a je to Gmail, psátelé, to neznám, to je Springles, moment, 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 to není Springles, pane bože, to je McDonald, nevím, psátelé, nemůžu dokud řešit, mě to jedno, dáme si třeba Gite, ano, diváci, teď Gillette, nastavíme, takže to dáme sem, takže to nastavíme sem, gi. Nějaký velký problém, já panové, velký problém dělám. Je tam nastavené to Gillette, vsátelé. IKEA, pane bože, to je IKEA, jsem kus idiot, já jsem věděl. Pane bože, pokračovat, úroveň vejka dokončená, je dokončená úroveň a co tohle, tohle diváci bohužel neznám, to je Sony. To je LG. LG je, pane bože, to není LG je, moment, moment, moment. To není LG, pane bože, můžeme asi dále, psátelé, tohoto části nic neznám. Co dál, diváci, co dál, co tu máme, to je Oral-B, pane bože, já to znám.
to je oral, beďváci, moment, je to správný, co tohle netuším, to je Doritos, panebože, já to vím, já jsem kus idiota, to nastavíme sem, jasně, Doritos, moment, ne, co tohle, je to Esko, Doritos, panebože, tohle neznám, to je velký hardcore, takže nechci dát 15, to ne. Dívá se to Bluteoch, panebože, jsem vyčepal spoustu coinů, dáme si další, přátelé, co je tohle vůbec, já nevím, to je Sony, to není Sony, panebože, já nevím, co já ten ruším, dáme tohle, máme z 1000 levelů, máme tu přes 56 levelů, panebože, bude další díl, a panové, bude další díl, budu rád za kamenu získat nějaké levely, přátelé, a bude další level, to je level 4, panebože, čekal jsem level 5, ale bohužel to nejde, přátelé, dáme level, jsem uvidíme 4, a to je Shell, panebože, to známe, to je easy věc, snad minulý mikrofon udělat se snad to, funguje i natáčení mikrofon, Elko, nastavený, panebože, takže jsem zpět, je to dobré správaně, panebože, já nesem dobrý slovenčináč, já mimo slovensky, správené, panebože, tu další je, je nastavený, cože je to otevřený, prosím, je to otevřený, je to otevřený, levo úroveň 5, je otevřený, panové, natáčám se, 11 minut dáme si opravdu krátký cích. Je to úroveň 5 a to je velký hardcore, panebože, já to neznám, tyto loga, Pokémon známe, ano, Pokémon známe, nastavíme, Pokémon musí dát každý, ano, Pokémon, prosím, je tu Enko nastavený, to je, tohle Oreo, to známe, jasně nastavíme to, moment, Oreo, jasně to neznáme, a diváci je to IMB, panebože, můžeme dělat si dále, to je Hals, moment, to je Halsky, já to znám, panebože, to je Hals, to nastavíme, Esko, moment, takhle, nebo spíš takhle, je to Hals, ale tohle je to nastavený, tohle je TikTok, to nastavíme ještě jedno, já si TikTok. Aha, to je Cčko, panebože, já jsem zapomněl, tit, tac, panebože, to neznám, přátelé, se prostě zklikuju za všechny shrnutí u mojich videí, přátelé, a uvidíme se u druhého dílu a zkusíme získat nějaké další levely, to je třeba Bitcoin, jo, moment, Bitcoin, nastavíme, poslední věc, co děláme dneska, dáme Bitcoin, diváci, nastavíme, Bitcoin, ano, Enko, to je to, diváci, je to Bitcoin, moment, Bit, panebože, jsem kus idiota, panebože, je to nastavený a poslední, co děláme diváci, je tohle a to je známe, ten Helmans, moment, napovědá, dáme tohle, je diváci nastavený, je to nastavený, já si ten Mastercard, panebože, prosím, dáme tohle, jasně, Ečko, Erko, Mastercard a je to hotový, to mi šlo, já panové, to mi šlo, dal jsem mnou 5 a mám tu 8 správných, přátelé. To dívá celou kity, nastavíme to, jasně, poslední věc, co dneska uděláme, dáme tohle a to je loukaty, přátelé, se vážím a mě se u dalšího dílu, přátelé, tak zatím, ahoj, čau.